Krajské vlády v Česku řídí po podzimních volbách sociální demokraté. Mají 11 ze 13 hejtmanů. ODS má své zástupce v hlavním městě, kde vládne koalice ODS a TOP 09. Občanští demokraté jsou nespokojeni, kam levice v Česku kraje směřuje, k vysoké zadluženosti. Při ODS proto vznikla Stínová asociace krajů, která je protiváhou krajského spojenectví sociálních demokratů a komunistů. Naše kraje se stávají jakousi pomyslnou, pokusnou laboratoří pro socialisticko-komunistické koalice. Tam vlastně v malém můžeme vidět to, co tyto dvě strany v případě volebního úspěchu budou chtít realizovat na celostátní úrovni, včetně své úzké spolupráce. A proto bude velmi důležité, aby občanští demokraté na krajské úrovni měli své celostátní mluvčí, kteří budou schopni formulovat naše politické postoje, které se budou týkat krajské politiky. A já jsem velmi rád, že dnes na jednání této stínové asociace v tajné volbě bylo zvoleno vedení této stínové asociace. Jsem přesvědčený, že to je mimořádně důležité politické těleso, které jasně může formulovat názory ODS na jednotlivé problémy krajské samosprávy a mimo jiné můžeme takto efektivně poukazovat na chyby sociálních demokratů a komunistů, kteří vládnou ve většině krají. Tedy bude to platforma jak pro kritiku levicové politiky na krajích, tak to bude platforma pro to, abychom předkládali konkrétní pozitivní návrhy, které by ODS prosazovala, pokud by byla v krajských radách. Jeden z problémů náš všech dnes je otázka zaměstnanosti. Já jsem přesvědčen o tom, že zaměstnanost nelze řešit tak, jak ji v současné době řeší sociální demokracie, která jako jediná na krajích zvyšuje počet zaměstnanců krajských úřadů. To není určitě řešení. Jsem přesvědčen o tom, že otázka zaměstnanosti úzce souvisí s otázkami vzdělání a že jeden z úkolů, který bychom chtěli v této organizaci prosazovat a nastartovat proto kroky, je to, aby regionální školství se začalo vyvíjet ve vazbě k potřebám svého regionu. Z těch dalších témat, které bych třeba vypíchla, je určitě otevření regionální železniční dopravy konkurenci, tak, aby proběhla liberalizace v tomto směru a zlepšovala se kvalita služeb. Členové stínové asociace krajů z celé země budou v pravidelném kontaktu. Budou společně formulovat stanoviska k regionální problematice České republiky. V příštím roce se budou v Česku konat hned 4 volby do Evropského parlamentu, poslanecké sněmovny, senátu a také volby obecní. Jsem přesvědčen o tom, že to, co přitáhne voličskou základnu k ODS, je důvěryhodná politika a důvěryhodní lidé. To je celý základní princip, o který se teď snažíme, abychom v čele ODSky měli seriózní, solidní lidi, kteří v ODS pracují už řadu let, protože program je sice věc důležitá, ale musí také být obhajován lidmi, kteří jsou schopni získat u svých voličů důvěru.